Jako Brabec si vzal na dnešní utkání, nebo rozhovor po utkání dceru Natálku. Jakube, další skvělý výkon. Myslím si, že pochvaly se na vás budou snášet ze všech stran. Jak moc velká je to útěcha? Já si myslím, že tohle ani nemůžeme vnímat, protože jsme prohráli, ztrácíme 9 bodů, šance jsme neproměnili. Naopak po jednom závaru v našem vápně Slavě dokázala střelit branku a, a to dneska rozhodlo. Vy jste byl tým hráčem, který měl asi největší šanci z pohledu plzeňské Viktorky, zejména ve druhém poločase. Co chybělo k tomu, aby to skončilo golem, protože tam už dost možná celý stadion zvedal ruce? Dá se to tak říct, Kaj to na mě sklepnul hlavou a já už jsem byl v malém líku, jestli se nepletu. A z vole jsem to střílel, taky nevím, že to není gol, asi tam nebo vlítnul tam někdo, vykop to. A trošku štěstí bych potřeboval možná. V prvním poločase, zejména v těch úvodních 20 minutách, jste byli aktivnější. Zdálo se, že jste trochu nachytali slávy. Samozřejmě se hrajeme doma, chtěli jsme toho využít, chtěli jsme rozhodnout hnedka v úvodu toho utkání, což nám šance přineslo bohuželné goly. Běhavá slávě, jak moc velké to téma bylo třeba při předzápasové přípravě, protože samozřejmě pokud máte proti sobě takhle rychlý, takhle běhavý tým, je to asi jiné. Tak jiné možná v tom napadání. Dneska se nám tolik nedařilo hrát od zádu, to je pravda. Každopádně uh, myslím si, že, že, i tak jsme si šance vytvořili a bohužel je nedali. Z pozice hlavního organizátora defenzívy bylo problematické, že se vám vlastně net v prvním poločase vyměnili oba krajní obránci. David Limberský přešel doprava a zatáhl se na pozici levého beka Adam Hloušek. Hmm, to těžko říct, jak by to bylo, kdyby Řezně nešel dolů, samozřejmě to je těžké spekulovat. Myslím si, že kluci vlastně přišel Pišta Mihálik, si s tím poradili dobře a jak říkám, no, je škoda, že prostě jsme nedali toho gola. Děkuji. Díky.